Hello, I'm All Mobile and now we connect Apple iPhone 6. Čau lidi, já jsem All Mobile a nyní připojíme Apple iPhone 6. Some function we control on navigation or Siri voice control, but Siri is not supported in Czech language, but we can on Android. Některé funkce lze ovládat přímo přes navigační systém nebo hlasové ovládání Siri, které bohužel není podporováno v českém jazyce, ale na Androidu ano. Logo Škoda is for exit to the main menu of navigation system. Logo Škoda vás vrátí zpět do hlavního menu navigačního systému. Výbornou věcí jsou audioknihy, ale nyní nemáme žádné uložené. Apple supported external music application Deezer. Hudební aplikace Deezer není od Apple a to je jedna z mála, kterou tam Apple dovoluje provozovat. Place for smartphone gives better signal because box is connected to external antenna. This place support QI wireless charge, but iPhone is not supported. Works with some Samsung or other. V této přihrádce má telefon lepší signál operátora, protože je propojena na externí antény. Dále podporuje bezdrátové nabíjení standardu QI, ale iPhone nepodporuje bezdrátové nabíjení. Jedině s doplňkovým příslušenstvím. QI umí některé Samsungy a další. If you like this video, please give me like and you can share it your friends. I will be very happy. And subscribe this channel, because you will not lost a new videos. Thank you for watching. Pokud se vám video líbilo, dejte dole pod videem like, taktéž ho sdílejte kamarádům a známým, budu moc rád, a přihlašte se k odběru, aby vám neutekla žádná nová videa. Děkuji za pozornost a mějte se fakt pěkně. Čau.